Nádherný den, srdečně vás zdraví Petra, vítám vás u dnešního náhodného vzkazu. Opět se zase podíváme hned takto v úvodu, pro koho to bude vzkaz. Pro koho je prosím určen tento vzkaz? Moc vás zdravím. Tak, pro koho je prosím určen tento vzkaz? Dobře, máme tady mága. Máme tady mága. Devítku pentaklů. Mág. Tady může být někdo. Na mě to takhle skočilo. Tady může být někdo, kdo si i manifestuje, přitahuje určitou hojnost jakéhokoliv směru. Možná novou práci, povýšení, finanční zázemí, nové bydlení může být. A vnímám tady lidi velice dobře schopné se o sebe postarat v těchto záležitostech. Tak co se nám tady otočilo slunce? Tak to jsou nádherný, ale teda karty. Tak, slunce bych potřebovala, jsem musela natáhnout svetr, což teda je u mě málo kdy, tak to doma. Jako hvězda, dvojka mečů. Milenci, velekněz, to jsou teda tady hodně silné karty dneska. Já tady cítím teda velice silně někoho z vás, ke komu jde královna mečů, král mečů, vyskočili spolu. Cítím tady někoho z vás velice silně, ke komu jde něco skutečně velmi nečekaného, vidíte to sami, jo? To eso mincí tady vyskočilo. Mně tady jde teda u někoho z vás opravdu i žádost o ruku. Posun vztahu ke společnému bydlení. Ale hodně se to teda tady týká i pracovní oblasti a majetkových záležitostí. Podíváme se tady na ten pár. Já tady cítím i vztah dvou lidí, kde nebo který procházel určitými takovou vyjasňovací fází, kde možná zaznělo něco tak i velmi zhurta nebo zazní. Já se na to tady podívám. Soud. Tady se mi to otočilo 8 mečů, 9 mečů. Ano, tady byla velice těžká vztahová fáze. 10 mincí. Tak. Blázen. No. Tak tohle teda jsem z toho sama trošičku konsternovaná, nevím, jestli na mě něco neleze, musím si trošku tady loknout toho čajku. Připadá mi, že se o mě něco pokouší. No, můžu vám říct, že mi to úplně sebralo dech. Nebo spíš slova. Tady je něco velice nečekaného pro někoho z vás, co ještě vy nevidíte, co ještě není ve vašem životě. Končí tady období,
velikých strastí a trápení. Tady se osvobozujete od nějakých i svých nevhodných přesvědčení, které vám nedovolovaly ani spát. Já to tady velice s tím mágem, devítkou mincí a sluncem vnímám jako splněnou manifestaci. Někdo si tady přeje nové bydlení, novou práci, přísun financí. Je tady i touha po děťátku. Tohle je teda úplně jako nádherný vzkaz. Cítím tady i vztah, kdy ten člověk váš s vámi bude vstupovat do naprosto nové a tvořivé fáze. Fáze po nějakém trápení, protože tady je nová životní etapa na kartě blázna. Ano, prošli jste tady strádáním, možná i ztrátou zaměstnání, ztrátou financí. Ještě síla na konci balíčku. Prosím na 5 mincí. Jako tohle, co mi tady vyskočilo, tak to teda jako se jen tak nevidí. 3 hole. Ano, tady opravdu končí, vidíte mi tam, tady opravdu končí. Necháváte za sebou období nějakého strádání. Já tady cítím skutečně splněné přání. Ještě prosím na 2 meče. Vůz. Tak, moji milí, tady nemá smysl dokládat dál. Pokud vnímáte uvíznutí stále ještě v určité situaci, můžete tak i jako požádat ten vesmír o pomoc, o tak jako předat to vaše trápení. Ty energie se tady skutečně dávají do pohybu. Směřujete k něčemu velice krásnému, co jste si dlouho přáli. Ne pro každého je to naplněný vztah. Cítím tady ale i vztah dvou lidí, který procházel takovou tu bojovnou, dejme tomu, fází, kdy ta žena se učila mít ráda sebe skrze toho muže. A ten muž vlastně vlivem zrcadlení té ženy pochopil, co je v životě důležité. Ale ty boje tam vnímám, to tady vnímám. Určité nastavení si i hranic a vyjasnění si životního směru. Pokud hledáte práci, jste v zatěžující finanční situaci, končí to tady. Jo, to období tady končí a nejde ale do nějakých 3 měsíců. By k vám měla přijít velice zajímavá finanční nabídka. Jo, samozřejmě ten čas berte s rezervou, pro někoho to tady je totiž velice brzy a nečekaně. Je tady i výhra pro někoho z vás. Ještě na milence se podívám, vidíte, to jsem chtěla. Páže mincí. Bylo tady období, kdy tady jste dostávali velice málo a vy jste měli pochopit, že vy si tvoříte tu vaši realitu, že vy jste ty tvůrci vašeho života. Tady se dává váš život opravdu do rovnováhy. Proto tady možná je ten král mečů, královna mečů a císařovna na konci balíčku. Tady vnímám skutečně ženu, která, možná to navazuje i na ten poslední výklad, skrze určité zrcadlení ve vztahu s mužem, o kterém jste možná měli pocit, že vám ubližuje, že vás nemá rád, že vám nepřeje, že se k vám nechová hezky, skutečně došla do té úrovni té císařovny. Já tady cítím velmi jako i úmluvu duší. Najednou tato žena, ale i muž, pokud by poslouchal muž,
si tady uvědomuje naplno svoji hodnotu, nádherný, a už vůbec nepochybuje o tom, že si zaslouží v tom životě radost, lásku a splněné sny. Jo, já ani nevím, které karty tady mám vypíchnout, tady je veliká radost v podobě splněného přání a líbí se mi. Pro někoho to může být i změna cesta, stěhování, nádherný energie a líbí se mi, že to tady není úplně konkrétně věnována ta energie, ten výklad, jenom určité situaci. Já to tady vnímám i o tom, že vám mám říct s tou kartou mága. Když my jsme v tom nastavení, kde máme vysoké ty vibrace, jsme v té důvěře, že se ty naše sny, manifestace splní a v té důvěře zůstaneme, tak skutečně tady je velmi silně potvrzeno, že se tak děje, že se tak bude dít. Je tady zkrátka veliká radost. Pro každého z vás to bude něco jiného, ale co tady je společné? Vy jste pochopili, že můžete, že konečně můžete. Já jsem ani nečekala takto silný vzkaz, ale tady teda, to je něco pro mě, co mi úplně bere slova. Nádherný. Nová, úplně nová životní etapa po nějakém období strádání, jakémkoliv, jo, emocionálním, finančním, prostě obdobím, kdy jste se necítili dobře, vůbec dobře. Jo, tady je svět, jo, ptám se na tu devítku mečů. Pro někoho z vás tady končí i nějaké odloučení s někým. Pro někoho z vás tady padne důležité rozhodnutí. Uzavře se možná něco, co se vleklo velmi dlouho. Může se týkat i soudních záležitostí. Tak to rozhodnutí tady padá. Ten cyklus se tady končí. Takže jako hodně teda silný karty tady mám dneska. Někomu z vás se i vyplní sen o životě v zahraničí. Cítím tady i nějaký podpis velice důležité smlouvy, možná koupě nějaké nemovitosti, pracovní smlouvy, různé projekty. Skutečně to, co jako se dlouhou dobu nehýbalo a byli jste v takové určité stagnaci, pokud tam je ve vás ta důvěra, neumřela ve vás ta naděje, věříte tomu, tak tady mi to teda opravdu jde, že to je velice blízko vás a nevzdávejte se opravdu vašich snů a přání, protože tady to naplnění já teda cítím velice silně. Opatrujte se, ať je váš sen jakýkoliv, ať se vám splní. Nádherný karty, doufám, že z nich budete mít zrovna tak radost jako já. Jsem z toho úplně nadšená, ještě tady asi chvilku u toho budu sedět a dívat se na to, protože pochopitelně asi tady neobsáhnu úplně všechny tužby na té kolektivní úrovni. Pro někoho tady vážně cítím, možná jsem to říkala, nevím, i zasnoubení. Žádost o ruku, opravdu posun vztahu na oficiální úroveň. Možná spadnou v určitých vztazích i masky. To mi tady ještě teď naskočilo. Velekněs je víra, velekněs je víra, velekněs je ochrana, velekněs je cesta duše, velekněs je to, v čem vlastně, jak bych to řekla, v co my věříme, to se nám v tom životě děje, to si do toho života přitahujeme, tak toto tady cítím. Takže opravdu zůstat v té víře, zůstat v té důvěře, pokud možno v co nejvyšších vibracích radosti, lásky, přijetí, takové té
Miluju život, miluju svůj život, všechno má smysl. I to, co vlastně mě brzdilo, co mě bolelo. Jo, tady mi to jde opravdu jako takovýhle hluboký vzkaz, tak nevím, kdo to tady má slyšet, ale teda karty úplně neuvěřitelný. Já vás zdravím a přeju vám, ať tento vzkaz rezonuje s co možná nejvíce z vás, protože toto přeju opravdu každému. Mějte se krásně.